Čtyřúhelníky, cvičení dvě. Přečteme si zadání. Prohlédněte si obrázek a vyřešte úkol. Přečteme si ten úkol. Na obrázku je znázorněna trasa závodu. Kolik metrů měří jeden závodní okruh? Prohlédneme si tu trasu závodu. Takže závodníci asi startují zde. Je zde napsáno start. Vydají se směrem doprava, tady zatáčejí, takhle dokola. No a asi končí tady, já si sem ještě připíšu cíl, aby to mělo smysl. Tak a kolik teda měří ten jeden závodní okruh? Takhle, když jsem si ho projel, tak mi to jasně ukazuje, že je to. Aha, ano že je to pěkný obdélník. Tak já si to pojmenuji ty vrcholy K, L, M, N. Pojmenuji si ještě strany K, L, M, N. No a jdu počítat, jenže tady mám problém. Obvod obdélníků to je součet všech jeho stran. Mohu tady po tom startu napsat 400 metrů. Teď to je od startu sem, a nebo to je celá ta strana. Já se podívám na ten na tu protilehlou stranu. Tady je 400 metrů pro celou tu stranu. Tak to je až si myšleno, že je to celá strana M. Teď on ji taky uběhne. Tady na, po startu uběhnou tuto delší část a do cíle ještě doběhnout tu kratší část. Ano. Takže až to budu doplňovat, tak tam můžu napsat celých 400 metrů a já tady napíši zrovna celou stranu, jako kdyby ten start byl tady. Takže strana M plus strana L plus strana K plus strana N. Tak o, rovná se jako obvod té závodní, toho závodního okruhu, obvod obdelníku. Jedeme 400 metrů plus L dlouhý 100 metrů plus opět těch 400 metrů. A vy už počítáte a víte, že když ještě přičtu těch 100 metrů, tak se to celkem rovná. Kolik? tisíc metrů. A já vím něco. Já o tom něco vím. Jeden tisíc metrů, tisíc metrů rovná se jeden kilometr. Takže když odpovíme na otázku, kolik metrů měří jeden závodní okruh, takže jeden okruh měří, měří a já mohu napsat 1 000 metrů, 1000 metrů nebo 1 kilometr. A já si tam tentokrát napíši 1 kilometr, to se mi líbí víc. Ještě řešení? Tak, ano, je tady také v závorce ten 1 kilometr. Dobrý. Až na ten problém s tím startem, tady s délkou té strany M, tak to bylo docela lehký. Ale Zvládli jsme to. Vy to zvládnete sami taky.